kluci, ahoj Filipku. Ahoj Lucku, ahoj školkáčci. Slavíme. Slavíme. No co koukáš, Filipku, přidej se taky, ne? Jo, jo, ale co slavíme, co slavíme? Mikuláš přece už byl, Vánoce taky, narozeniny ani svátek dnes nemám a den dětí tedy až v létě. Co slavíme? No přece Silvestr. Ahoj, Silvestráčci, ahoj. Tak co, slavíte taky? Bavíte se? Mlsáte? Tančíte? Jasně, slavíme! A to je nějaký svátek legračního tančení? To se musím také takhle legračně vrtět? Jo, a jak si to říkala školkáčkům? Syrováčci? Ne, Silvestráčci! A to jsou nějací skřítci, které ještě neznám, viď? A tančí s tebou tam na druhé straně. No tak já se přidám! Já se přidám! Ahoj, Silvestráčci! Ahoj, školkáčci! Filipku, Filipku, kde pak jsi? Tady. Silvestráčci jsou dneska úplně všichni, kteří s námi v kouzelné školce slaví. Holky, kluci, skřítci, no prostě všichni. A Silvestráčci si jenom říkáme, rozumíš? Tedy pokud se někdo opravdu nejmenuje Silvestr. No a dnešním dnem slavíme konec starého roku. A proč? Protože Silvestr je přece úplně poslední den v roce. A co se stane, až ten poslední den v roce skončí? Začne zase nový rok. Předvedu, ano? Jo, jako když jedna kytička uschne a druhá rozkvete. Jo, to znám. Tak nějak, ano. Něco končí, něco začíná a to se právě slaví. No jo, jenomže ten nový rok přijde až o půlnoci. A to už budeš spinkat. A vy, Silvestráčci, taky. Ale já chci počkat. Že můžu počkat do půlnoci na nový rok. Že nemusím jít spinkat, prosím. To nevadí, že bude tma. Já se vůbec nebojím. Prosím. Filipku, ne, to by opravdu nešlo. Ledaže bychom si ten nový rok oslavili už teď. Ale pozor. V Austrálii. Kde? Austrálii. Tady u Klokanů. Sem totiž nový rok přichází o něco dříve. A proč? Proč? Protože svět je obrovský, jak víš. Jo. A než ho ten nový rok celý takhle obejde, tak mu to chvíli trvá. No a proto k nám přijde o trochu později. Tak pozor, teď všichni zavřete oči. Já zavřu oči. Hello, Silvestráčci. Austrálie, zdraví kouzelnou školku. To byl ale skok. Skoro jako celý rok. Odsud, tady Austrálie, až sem k vám. Teda, máte to ale krásně barevné tady. Ahoj, Klokané, ty se máš, ty už máš nový rok. A jaké to je? Nové. A vy tu prý to skáčete dneska. Nebo vlastně tancujete. Já se přidám, jo? Hop, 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 hop,
Ha, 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 ha.